jsi tak silný, tak pevný, tak nepoddajný. Trevore, ty jsi gynekolog. A kdo ví, třeba se nám podaří v nich probudit ještě jiskřičku žárlivosti. Já přece nemůžu svádět tvoji ženu v přítomnosti mé vlastní ženy. My se nemilujeme, my spolu nemluvíme, my nejsme šťastní, my se nenávidíme. Vy dva jste pro sebe totiž úplně stvoření. Pejsek stejně umře. Cože? Do týdne bude po něm. Na to se napijem. Vem si to všechno, protože já žádám o rozvod. Je to marný, ten člověk prostě není chlap. Aha. Jde to jako takový malý, neškodný experiment. Jingle bell, láska, láska, láska a kupa štěstíčka na vrc. Snowing and growing, the bushes of fun. Já nesu, jsme byli úplně mimo. To nejde zpívat, dneska musíme všichni stejný hlas.